souhlasili. No, jako podle mapy se dá ještě jezdit, no, to ani nestojí za nahrávání. Ale jo. Tak ty Vítku vidíš stojí. Aspoň. Ty vidíš, já vidím. Hora, že? Dobre, tak, point of view. Přem já mohu říct jenom, nevidím. To se bundově by si hodí, ale... Kurva, přesně. Nic nevidět. Kukínek, kurva, máme jeho experience. Oh, ty vole. I pičo. Jsme položili most? To je I pičo. Tak chlapci, modlete se. Oh shit. Au. Gazi, bacha na mikrofon. Jo, přesně tak. No, dej si ližet trošku dál, protože když do něj zařveš, tak toho i rejpne jak prase. Refere. Pohodě. Au. No, to byl bontonový most. To byl olejová voda, chryb. Dobre, Gazi, zastavíme potom na bodu knědu. Bombonový most, nebo co? Rozumím. A striker před náma. A striker. LAV, no. Jo, LAVčko, sorry. Neckerbreaker. Neckerbrot. Chtělo by to rádio. Máme. Mohu zaspívat. Můžu prozvonit bundu. Ne. Aby nám něco zaskýval, no, aby nás přepnul. O'Neill, aby nám tam něco řekl. No, se nechce, na večeři, teda večeři. Ty jsi právě říkal, že zaspíváš. Jako Joker Artista, mám nás na vědět. Jo, já tam pustím toho z Vietnamu, hudbu. Dobre, jo. Tady zpomal trošku gazu, protože tady těma si vesničkám úplně nevězu. Rozumím. To jaký rasistický předsudky? To oprávněný předsudky, bohužel. Přesně tak. Přeci v sobě zpráva předsudku tě ochrání před tím dostat na budku. Říká jeden velký myslitel. Jinak jako předpokládám, že Helix zbombí Almazoul. Předtím, než tam pojedem. Všechno. Jo, vlastně je to bundová mise, takže jasně. Neboj, za chvíli se napíše mise úspěšná. Jo. Končíme. To 15 minut. Aha, tak tady jsou taky naši, ok. Což by mohlo označit, jako kde jsou naše přátelské jednotky. Ale já se tady zabrzím, protože pojď jsme v modrý zóně. Že neslyším nic, takže já se tady chlazila se, protože už to mám fakt. Jo, pohodě. Jako Jacky, ta šrapovaná oblast, hádám, že do ní jsou ještě přátelské jednotky. Ani se slyšel. No, vydávalo, no. Dej si efekty, míň. Mhm. Efekty je třeba si stíšit, no. Jo, když jsi o vozidle, tak si to můžeš dát trošku míň. Ale zase pak, aby si slyšel střelbu, no. Ne, právě říkám, že právě, že vůbec nic neslyším, ty vole. Jo. Nejlepší střelba je úplně na max, když máš sluchátka, teď je hezký. No, nejlepší střelba byla fiktace, kde to než musíš jen to je lepší. Ty vole, kurva, jak je to strmý do píči ten kopec, ty vole. No. Nemusíme to jít nadávat. Ale jo. Jsou kurvy proti nám stejně, ty musíme rozmrdat na sračky. No, úplně do sračky musíme poslat. Pepsový nejedící vole. Plač! Plač! Dejchej autíčko, dejchej! Prostě kurva vlastně do prdele myslej. Myslím si, že to je nějaký zasraný Luna Park. Vlastnoruštím hovadu rozstřílím prdel na cáry. Hele, serpentínky. Jako... Tady hlas zase něco mi vzpomíná trošku San Francisco, nebo... Počkej, já to ještě trochu popojedu jenom... Ale v pohodě, já jsem dnes doslova jel z rozvozu bez brzd. Nedělám si prdel. Na dílnu jsem jel takových 30 diváků prostě bez vrst. Stojíme. Všichni vystupovat. Rozumím. Vrsty jsou tak buržovázy. Clean za mnou, to jest kmín. Rozumím. Pohod si držel asi třetí pozici. Ty Vítku, no. To je v pohodě. Ať jsou vpředu. A co naše autíčko? Jo, že stojíme, hádám. A tak stejně teďka jenom budeme pozorovat tu vesnici. User left your channel. Ale tam mlha jako tomu moc nepočíme. Hele, nahoře na tom minaretu někdo stojí a připadá mi, že... Nepříjemnost. Zbrojný no, kontakt. No, to je sniper, no, kujvenej. Tamhle je rakev. Oni jsou označený vlastně ty kontakty.
A teďka jenom ten na to mináčku začne to hlásat. Volejte sláva, na cítni se, dujte. Ale v pohodě, já jsem se někde dělal nějakou pohádku. A tam provolávají sláva královi, sláva jeho veličenstvu. Mezi tím moje hlava. Sláva Ukrajině. Hip hip hurá, hip hip hurá. Zík, hájo. Cika caka, ciki caka. Cik cik. Ciki caka, ciki caka. Hej, hej, hej. Oh shit, vidím Rakev. Jo, Rakev. Na azimutu. Rakev? Co je za azimut? Tři Rakev? To je dobrý azimut. Jakože... Azimut 4, no je tam nějaký prostě to obeněný voz. Jo, to je to MTLB. Nebo jak se to jmenuje. No, to je Rakev, no. Jo, to myslím, že to jmenuje LBB. To je Rakvička. Tak, no, prostě Rakev. Mm, Rakvičky. No, já to nic nevidím. Zetkvička. Vzal někdo... Já zase si... Jinak, jako, vypadá to celá vtipně, já vás vyfotím. Jo, já vím, že jo. Jo, MTL. Prostě výletníci se dívají, víš co, prostě to. Stavujeme ptáky. Ili máme se tím minimalizováno a pracuje v Unity. Jo, no. Já jsem tady jediný, kdo tady kryje vůbec. Já se jdu motýle a včele. Ty vole, FPS mám míň a míň. Taky dívám trochu po okolí. Já jdu kryj cestu. Joku, zavolaj Helixovi, aby zbombil cíle na vodu C, mají všechny označený na mapě už. Je to MTLBčko a nějaký další obliněný metky a nepříjemnosti. Aby, takže má rozbombit prostě Almazol, jo? Jenom pokud možno, tak jenom ty věci, co jsou označené na mapě. Ne celou vesnici, ale hlavně ty nepříjemnosti. Počkej, co je označený na mapě? No BTE-ko, ZSU-čko, MTLB-ako. Jo, a to je bod A, ne C, jsi říkal, ne? Jo, to ASO je, ježiš boha jeho, no. Bod ASO je. Ale on se ještě ani jako nenahlásil, že by byl ve vzduchu, já vůbec nevím, jak jsou na tom. Že se tam velitel s tím, jak je na tom, ne? Nejdřív. Nějak to prostě vydrž. Jo, okej. Okay. A hledám, že už je ve vzduchu podle zvuku, ale stejně si to ještě potvrdíme, no. Ejčku, tady Alfa 1, příjem. Ne, fakt tam byla stíhačka. A řekni mu, že mu navádím ten laser na to. Jo, já tomu řeknu. Ejčku, tady Alfa 1, příjem. Je to bunda, já ho pingnu. Protože on tady má nastavený. Jo, nastav si to. HQ, tady Alfa 1, příjem. Alfa 1, tady HQ. Slyším vás jasně a zřetelně. Konec. No ale... HQ, tady Alfa 1, příjem. Alfa 1, tady HQ. Slyším vás jasně a zřetelně. Příjem. Konec. Tak ty pičo, ty vole, tak to nedal mi tam konec. HQ, tady Alfa 1, příjem. Alfa 1, tady HQ, podej příjem. Tady Alfa 1, děkujeme. Chceme se zeptat, jak je na tom naše letecká podpora, příjem. Letecká podpora ještě ve vzduchu, můžete si tamhle. Ale jako má oslovací znak, kurva? Foxtrot? Kolik? Konec. Foxtrot 1. Jo. A on řekl konec, tyhle zase. Foxtrot 1, tady Alfa 1, žádáme o podporu příjem. Foxtrot 1 na příjmu. Foxtrot 1, tady Alfa 1, potřebujeme podporu na bodu A na mapě. Nejlépe zničit všechny označené cíle, co jsou na mapě. Zároveň označujeme laserovým značkovačem cíl, příjem. Co je to za cíl vůbec, abych mu to upřesnil? Pokusím se, co bude v mých silách. Foxtrot 1 konec. A on to ukončil, tak to je jedno. Dneska všichni mají ten cíl ukončovat. Jo no. Všichni se lidi blokujou. Mikrofon aktivated. To je prostě denied. Teďka jenom zjistíme nepříjemnou pravdu, že ten můj laser se blokuje o ty koruny z toho, co jsou před náma a pošle to na nás. Jak na bodě D je tyhle nějaký démon, nebo co, kurva? To má být překřižkovaný, protože ten bod není kanonický. Koukám, že tam je můj Amogus, ještě předtím, než mi spadla hra. Ano. Boxer
1, bombs away. Nerozuměl jsem. Bombs away, prostě. Jo, bombs away, aha. No, kasaty. No? Bacha na střepiny, jo. Úplně na sáčky to je teďka moc nabaděno. Nic nevidím. Jo, vidím. A jinak možná by bylo lepší se trochu víc skrýt, protože oni jsou teďko vyrušení a mohli by se nás všimnout. Souhlasím. Dobře, tak... Tak kajte se zastavím hlavně. Microphone muted. Microphone activated. A jako je to hezký les tady toho. Hezký. Ty vole. Já už tam stíní kol. A Ačko, že jo? A další nepříjemnosti. Máme mu to nahlásit? Jenom se ho zeptat, jestli je v pořádku. No to jako nás moc nezajímá. Jakože, nebo já nevím. Tak mu to nahláš, no. Fox jsou teda tady Alfa 1, zase že tam mají nějaký Ačka, střelí po vás příjem. Tady Fox 1, vím o tom, už to řeším. Alfa! No, ať mluví česky, kurva. Dobře. zástup za mnou. Rozumím. Tak to bychom měli po problému. Chcou, aby Alfa jde, rozumí, dobrá práce, konec. Opakuj, prosím tě, neslyšel jsem. Jdi do, hej, máš minou hledačku, takže pod za mnou hnedka. Prý je po problému. Rozumím. Už jdu, už jdu. Tam dole na stráni. Víně, uhájí. Vítku a Joku, prosím, vaďte se po naše vozidlo. Ok. Rozumím. Jok bude zjínit, Vítek bude na silnici. Ale on neřekl za jak dlouho, takže... Můžeme tam, můžeme zatím to... avkovat. Jedem na hambáč. Pokud tady jako dělá nějaký hambáč, z kuřecího můžu. Cože? Z kuřecího tady můžu dělat hambáče. No počkej, my jsme tady právě, aby jsme jim ukázali hambáče. Jo právě, musíme rozšířit globalismus. Ukážeme kapitalismus. Všichni budou muset žvejkat žvejkačky a to jít z hamburgery, no. Mám řídit, že jo, takže budeš jo. Za kolomet. Vítku, čím si ty zapínáš minou hledačku? Ne. Nevadí, přepni se. Jo. To je automaticky zaplánuje. Případně když uvidíte nějaký cíl, označte mi ho laserem. Já tam ještě na senzorech vidím nějaký cíl, ale nemám šanci je zaměřit. Příjem. Ale hranatýma závorkama. Tady joke, Helix to mi volal, že to potom máme označit laserem, pokud chceme něco zničit, že tam nemá moc dobrý ten prostě výhled. Rozumím. Alfa 1 rozumí. Budeme se snažit, prozatím nemáme označené žádné cíle. Příjem. Poslední 1 rozumí, konec. Máme to asi přímo tudy, že jo? Asi jo. A já to úplně nevím teda jakože. Ten směr ani. Teď jakoby názvím o 320. Joko, přijďte na bod KMA. Jo, dobře, už to upřesnil. Rozumím. Na fuk pod kopcem? Pojď jo. Tady teďka. Okay, stojíme, jo. Na pozici. Ječe pomalu na bod Zendo, my jdeme za vama. Kam jsi šel? Jo. Tak kam jsi šel? Vystoupil jsem. Chtěl dezertovat, ten moje. No. Rozumíme. Ostatní zástup za mnou.
A říkal jsem pomalu. 1.30. No ale člověk nebyl 30 km v hodině. A my jsem to viděl, nám nakreslil, víš co, nerovnou čáru, oni tam budou určitě, víš co, přímo, ne? Ale tady se bojím, je to jo dál, opravdě, tam už bude ten, ne? Co tam vidíš? Já tam nevidím nic, nezlovím to do tohohle. Ale tady je to v pohodě asi. Asi jo. Jo, je to v pohodě. Před náma je kamení. Kamení. Jo, je to ten čistý. Počkej, ono jakože chtěli jít za náma přímo, se kryt, či co? No. Tak to mi měl říct, já jsem nevěděl. Já, ani, oni tady nefungují zrcátka v tom ani totiž. Ne, nejsou prostě. Jsou, ale není v nich nic. Tak hlavně, že já mám tady zrcátko, ty vole, na tom na věži. Počkej, já se podívám, jestli nemám nezaplý picture in picture. Mám to zapnutý. Jsme na pozici. Rozumím, zůstaňte tam zatím. Rozumím. Vypneme, aby jsme tady neprovokovali. Jinak mimochodem, máš zapadlý nohy v té ocelové desce, nebo co to kurva je pod tebou? To nevadí. Já dobře. Dobrá, vím to tu na vrcholek toho kopce, abyste měli výhled na vesnici. Rozumím. Jsem nějak neslyšel. Jenom to pípalo. Já taky ne, no. To je jedno. Když tak to zopakuje. Ostatní za mnou, kajte se tady za těma stavama. Sejď ještě dál, protože mám mimíky hlada ve srdci. Měli jsme jenom v jedno, ne? Popojeďte s tím ještě na joku, tady na tenhle ten vrcholek. Trošku jsem to popletl. Jo, rozumím. No, ještě trochu popojeď. Ještě trochu. Tak ideálně asi, no. Já tam nezlovím do toho uhla. Ještě dopředu, jo? Spíš jeď trochu dozadu. Jakoby doleva. No, stoj. Vidím kontakt, můžu pálit. Já vidím kontakty na východ od nás, musíme teď vyřešit. Momentík. Jak navrhuji, abychom nejdřív označili všechny obeděný cíle, pokud tam nějaký zbude. Tak má rekuperace. Rozumím. Do toho se potom pustíme. To mi pozdě. Step one, secure to key, oh shit. Jsem slyšel granátomet? Jo. Tak buď to byl motýl, anebo... Ne, nebo... Jack pálí. Jacky začal pálit, no. Mám pálit po kontaktu z vesnice? Potvrzuju. Kolik to má nábojů vůbec? Nebo spíš zásobníků? 7. To je málo, co? Ale po nás. Jo, slyším to. Pojeď doleva. Jakože dopředu doleva, jo? Žijete Gazi, Eli? Ano. Gaz žije! Teďka to víc, teďka doprava. Jako víš k tomu šutráku a k tomu keři, jestli to vidíš. Jo. Yeah. Tak. Paráda, stoj. No já nevím, ale počet pále, jako.
Na tom minetu asi vidím nějaký kontaktní kus, zkus zasunat. Já minetu nevidím. Nebo tak nic. Dobře, dostal jsem ho. Jsi chtěl zalítat, ne, Vítku? Teďka s tím nehýbejte. No chtěl, no, ale to je jedno. My jsme s tebou tak nějak už se počítali. Já jsem to pak zkusil stranou přes ten Helixus, to stojí ten jeho odkaz. A fungovalo to. Ale myslím, že jedna stíhačka ve vzduchu stačí, kde z té Helix nemá co dělat moc. Asi jo, no. Když teda popravdě, tyjo, mě by to ani nevadilo lítat takhle sám, prostě občas někoho jen tak podpořit. Gazi, jeli žijete? Ano. Rozumím, tak se přibližte více k vozidlu. To by byla, na to byla ideální ta Helixová mise, no. Tím, jak oni tam byli v tom městě a byly tam strašně obrovský počty těch obrněných cílů, že jo. To my je reálně museli řešit. Jo, no. Byla dobrá mise, no. Můžeme se nějak zeptat Helixe, po kolika cílech už cílel, případně kolika jak vysílal, nebo něco takového? No, asi můžeme určitě, no. Protože mě by zajímalo, jestli už se jim to bete, jako no. Takže se ho nějak zeptají, prosím. Taky rozumím. Foxtrot 1, tady je Alfa 1 příjem. Jo, stíhli přímo po mně, no, zmeni. Tady Foxtrot, pošli příjem. Foxtrot 1, tedy Alfa 1, potřebujeme, abys nám řekl, když tak, jaký cíle jsi zneškodnil, případně jestli tam něco vidíš v té vesnici, ještě něco příjem. Alfa 1, tady Foxtrot, zničeno 1Z23, 1BTR80, víc toho nebylo a to, co bylo lejznutý, tím vaším laserem. Nevím, co to teda bylo, ale to nejspíš bude taky zničený. Plus ještě teda jednu SU-25 a dvě MIR-8. Víc toho nevím, nefunguje mi targeting pod. Příjem. Alfa 1, rozumím. BTR-80 nemůžeme potvrdit, ale dobře. A nám to bylo MT-LB. Což bylo teda zničeno určitě. MPTR-80 teda jenom podle tebe, my jsme to neviděli, pravděpodobně zničený. To je asi všechno, no prostě příjem. Foxtrot to rozumí, to BTR nemůžu potvrdit jenom podle senzoru. Vypadalo to na BTR. Přibližně nevím, co to mohlo být, ale něco obrněného to bylo. Foxtrot konec. Máte nějaký vizuál na nepřítele? Nezumím. Rozumím. Ty nahlášení od Helixe, BTR-80A je pravděpodobně zničeno, MTLB určitě a jinak nemá žádný informace další. Rozumím, tím pádem zničil úplně všechno, s čím jsme potřebovali pomoct zatím, takže... Tak, no, takže teďka úplně už nic dalšího nemáme. Jinak nejsme tady úplně kokocky náhodou? Já vím, že jsme docela dobře krytý. Jo. Já se máme, no. Že vlevo vidím docela velký prostor. Dobré, Něco tady jede. A bych možná zacouval. Potom to. Mám couvat? Napravo, 108, couvy. Plnej pěchoty. Couvám. Pacha, nepřijedete naše kujeva. No právě naopak, jeď jim naproti němu. Jej, rozumím. Doprava. Prava a z toho kopetu. Máme, jste přijeli i limánka. Jo, ale lítá to po nás, Vítku. Ten tu retrink dolů běž, teda zpátky. Ty jsi to dostal, ne? Vítek to dostal. OK.
Okej. Okay. Na co mám tu střížku, ty vole, když nefunguje do píči? Dobrý, je v pohodě. Okej. Okay. Jakmile budete v pohodě všichni, tak se začneme přesouvat na bod ponožka. Jacky jdou k nám, vole, chova. Dobré, no, tak musíme kajit spávat tím pádem. A co to je za zimu, 120? 8. Já ji rozumím, tam trochu, tam teda taky trošku najdu. No já tam nezlovím ten... No, souvej. Ček si zalez. Ty vole, taková jústa smrtka tohleto, ty vole, ty si zaopal. Tak pojď se kolem nás nemotejte, protože my tady musíme manevrovat docela. Jo, dobré, nebudeme se tam motat. No. Já to mrdám, já se obvážu a jdu na ně jenom jak kulometem. Já tam rozlovím, ty úplně... Ale tady je jeden blízko, nalevo. Řekni, kde ty metky 30. Jsou. Jsou hned, jsou pod váma, jsou přímo pod váma, lezou tam pod, jsou asi tak tyho 10 metrů od vás. Já tam nezlomím do píči. Život ne. Teď? A vy dostali jsme asi. Ten udal úplně rozmrdej. Nebudu, že asi začí. Já zase souvám, že jsme tady kokocky. Jo, jsme. Padina je opět hovno. Úžasná práce, my jsme tady měli takový zmatek, no, to byl aspoň asi před. My budeme kde je gaz? Mě by zajímalo, jaký by měl statistiky, že kdyby byl generál v Hearts of Iron. Vlastně ukaze. Organizace minus 5. Jako jo. Útok plus 3. Planning 5 a když se něco nevyvede, tak 1. No, planning hodně nízký, no. Joku, vemte to na bod bazálka. Vlastně tam nemají organizaci, že jo, tam ty mají zase ve Victory. Ano, no. Rozumíme, jedeme. Jedeme na bazálku, nebo co to bylo. Vidíš něco? No. Protože tam před námi je vesnice. Zatím ne. Pělej gazy za mnou. Bojím nic. Nebezpečenství to okam. To jsme nás bál. Co jim? Palba z východu. Uvní trochu. Odpad, ty vole, ta padesátka. Au. Vidím jednoho, je na azimutu... Já nevidím skrze listy. Asi 45. Je jakoby v patře té budovy. Já nevidím skrze listy. Okay. Teďko je na... No, tak krása. Pak to kouří přímo na 50. Tam něco střílí. Střílí z té nízké budovy. Tak, přesně tam. Jo, vidím ho tam, no. Když to konečně vystřílím, až můžu jít do hajzlu. Pak stojí jeden na 55 v těch listech. Přímo za nima. Ještě vlevo, nebo nahoru. Musíš po povrchu dopředu, nevidím tam. Nevím, co jsme najeli. Dělal jsem špatně. Ty ve, kde to skurva jsme? Tam za strom tady nějaký vyvrtal. Čili, tak si jdem dolů úplně. Jo, si jdem dolů. Kdyby, vidím nádherně. A nic se vidím. Takže to je všechno čistý. Já vidím Ural, takže ho rozstřílím na sračku. Jej, už nevidím ani živáčka. To nemá stabilizátor. Rozumím. Jeli gazy za mnou. Vidíme to všechno čistý. Vypadá, že jo, napravo nic není, jo. Ty píčo. To je nespátky, co? Joku, jste v pohodě? Jo, jsme něco pro nás čili, že co máme. Rozumím. Máme naštěstí klace, takže
kokot. Ty jo, zasekli jsme se o něco, kurva. O co jsme se zasekli? Shooter podle mě. Au! Já to otáčím. Zalezu, protože ty vás střípně. Au! Tady ty vole, jak na skurvený ty vole střelnici. Jak je to bylo tak pizda? Jo, tam leží, furt leží, nalevo od ty budovy, do který jsi teďko střílel. Přímo pod ní. Vlevo pod ní. Opakuji. Jenom jsem mu chtěl vidět stav. V pohodě, stali jsme se za vás trochu. Rozumím. Je mrtvý. Ty nebo někaj pálí. Něco zprava mi přijde trošku. Jo, no. Chci se v 70 možná. Vidím ho. Dobrý, dostal jsem ho. Ty vole, co to kurva bylo. To něco brtnulo. Asi Helix ten... Asi jo, no to asi to byla... jak se tomu říká? Prostě spontánní podpora. No. Tamhle furt je v tom oknu jedno. Popojedeme. Tady snipe. OK. Kdybych měl... Drž se listy. Kdybych měl kameru na tvé nastřelce, by to bylo ideální. No, zrcátka spíš. Joko, udržujte pozici. Jeli gazy za mnou, jdeme na bod pouz, ponožka. Tady se mi teda vůbec nelíbí. Rozumím. ...56 návojů posledních. No, cože? No? Jo, jako zásobníku. Hebe, Joko, vemte to taky na bod ponožka. Okay, rozumím. Poslední 56 střel. Jako úplně? Jo, ono tam bylo jenom 70 střel. Fakt. Stůži, jo. Teď je hodně fičinu, tak to šetří trošku. Můjčí ural. Něco pro nás střílí. Zprava něco. Za mnou. Klik, oh shit. Víte, kdo dostal? Rozumím, stáhněte se na konec silnice. Ty vole, už jsem zase vzhůru. Už jsem vzhůru. Už jsem zase dole. Už jsem zase vzhůru. Ty vole, už jsem zase nahoře, kurva, už ještě nebudu mít hlásit. Možná bych mohl dát krev, nebo co mu je. Ne, já jsem v pohodě. A už je česká vlajka. A už je ruská vlajka. To bylo jenom chvilku, no. To jenom chvilku bylo hezký. Už je to ruská vlajka, no. To je Slovensko. Ne, právě že není. Máme poslední 6 střel mimochodem. Je. Úžasný. Já ti diagnostikuju, jo. Jo, ztratil hodně krve, což hodně v piči. Takže... To bude tím pánem vystupte. Si řek, no, řekni si Elimu. Rozumím. Vítkovi ukousli ty vole to. What the fuck? Mě neskočilo z domů. Nebo se aspoň tady nebugu. Dávajte si pozor, jo, nepřátelé nepřijdou, když zemře, tak je potom vystřelen na zvukovou rychlostí do náhodného směru. Dobře. Tak jo, jdu tě cuca. Ne, já potřebuji právě jenom... Ale děkuji. Vidím tak. Barvy. Ale by to být v pohodě všechno. Jo, už jsem... barevný zase. Okay.
Jinak ten kulomet prej už nic nemá. Ne, no. A dobrý, mám ještě druhý kulomet. Dobré. Gazi a Joku za mnou. Rozumím. Microphone muted. Microphone activated. Plva. Ty vole. Jacky to dostal. Kde je ta mrtka? Vypadá to, že ano. Já jsem další smol. Je někde u toho minaretu ta pizda. Potvrzuju. Dostal jsi to? Jsem u Jackyho, ale není to tady bezpečný. Jdu za váma. Já se o něj postaram. Moc pokrývat kulometem. Stačil trochu krve. Dávám ti adrenalin, Jackyho, protože se stačil tam trochu krve. Zrovna když jsem chtěl hodit kousty, v co chvíli. Mostu. Ok, rozumím. Jo, až tak rychlý ústup gazy, tak běžíme, no. Musím dát morfin, protože vidím 4K. No, krásná pozice. Oh, shit. Smoková pozice. Napravo, napravo, napravo! 130 něco, nějaká pizda. Nevím, co stane tohle tomu, bylo vůbec něco vidět. Se skopit. Jsem u vozidla. My jsme jaký u vozidla, ne? Nebo jakože maximálně, jo? Všichni u vozidla, no. Až tady, jo? Mhm, co si ne? No, nevidíme vůbec nic. Dobrá, jelikož na nás furt něco spálený z východu, tak místo toho, abychom teďka postupovali do středu vesnice, tak budeme postupovat na ten východ nejdřív. Takže Vítku, ty se tady zapsi, kaj nás a Jili tady zůstane a ostatní za mnou. Rozumím. Palba. Potvrzuju, nevím odkud. Přímo před, přímo před náma. Jenom ho nevidím. Je v té budově, na Eastu. Přímo před náma. Já rozumím, pak mu tam hodím granát, jsme dobře. Ty vole. Jo, bacha na friendly fire. Já vás vím, já o tom vole, aby vás to nezajebal. Tebe, gazy, sleduj tam. Za mnou. Někdo kejte, pávo. Kryju. Do budovy. Bacha, určitě tam bude zmrt. Takže tam ještě tak hojí granát klidně. Gazy nastupuj tam, mohla že tam granát. Ven. Bacha. Dobre. Jdu dovnitř. Microphone muted. Microphone activated. Čisto. Budova čistá konečně. Zvej. Na bledžovku pojď teďka proskoumáme tady tu masu budovu, co je na jich. Gazy tykej se ve. Pojď tam taky granát. Nemusíme riskovat. Tak jdem. Rovnic. Čisto. Jdu nahoru, jo. Čistá, jo. Dobrý. Haló?
jsem zpracený, jsem udělaný od skupiny, co to bylo za výbuch? Jsme u těch domků, co jsme si čistili gazy. Budova čistá. Na jich, řekl bych od tebe. Jo, jsme tady v gazy, dobré. Dobré, vyčistili jsme tady ty budovy, takže... tak, no. Já slyšel Keynor, takže se koukal na nord. Dobre, takže to jsme tady, jasné. Kriste, pane. Jeli, přesunte se na bod špaget. Ok. Someone's in this house. Il duce. Dobrý. Howdy, partner. Go eat the spaghetti, you sleep on the bed. Go home to your house. Všichni za mnou. Il duce. Bratře obrodníku. Bacha, kort je nezbytný. Ježišmarad. Ty vole, hoš, hodně špatný. Kundy zase. Počkat, sever. Okna bych řekl. Rostule. Ili, co děláš? Víku, tohle už prosím nedělej, ty ho se máš s ním nevím. Ili poplach. Ili poplach. Ale já jsem zastrašil tím právě. Nečekal, že najednou na něj vítne americký bílý muž. What? Skulové to. To byl určitě americký konzervativec. To nebyl fucking hodně, liberal. Já to řeknu takhle, já si rychle potřebuji změnit sluchátka, protože mi začíná vybírat. Víte, jak tam vběhnul jak na Kapitol. Oh yeah. A dost, vole. Normálně díky pohlíváš víc, to je. To je u té mešity furt, ty vole. Já mám dost pojebat. Ujezení na nás tu přijde. Počkej, Jacky, kopej rychlejc. Dělám na tom. Ty tady máme ty ve skurvený velký barák a vy tady kopete něco. Já bych postavil barák zlíže. Tohle není úplně příjemná situace. To není. Člověk musí chodit po schodech jako člověk, než se propadne pod zem, no. Na konzervatoř. To je tak legendární mesety. Gaz, žiješ? On si vyměňuje sluchátka. Gaz byl na zemi, tamhle za barákem, no. Je mu hodně, no. Jo, dobré, v pozadku. Aha. Fucking liberal. No, nevidím nic. Nevidím. O, tady je fotička. Dobře, Joku, jel za mnou. Umocňují se mě lagy. Teďka mi něco vysvětlete, proč doslova se mi to už přestalo nahrávat. Týra, místo. Ne. Místo. Kde už záda? Jo. Vítku, dostat zatím tam, kde jsi. Ty kokot! Je tam někde pizdět. Tam dáváš házem granát. Házem granát. Pokně prej. Pokně. Pokně. Pokně není pokně ani tady. Tyve, přibím. Teď dostal, vole, skurvenej, vole, omaha být bunkr. Je mrtvej. Dobrá práce. Další granát jsem hodil. Sorry. Dostal Obama Beach. Umpa Lumpa Beach. Kreješ to, Joku? Jo, kreju. Dobře, já běžím na druhou stranu. Ale nevím, jak je to tam úplně, no. Tak když tak bych to sundal. Tak když tak by mě sundal. No jistě.
Mrtvý Azim. Mrtvý Azimu. Jo, tady byl pěkný. Chvíli pod nalevo ode mě nějakej ten sebe. Jo, jo. Joku, ty jdi do toho komplexu. Vyrazujem. Kaju tě. Tu s tebou. Brý, který je kozí chlívek. Mhm. Brý čistý. Tady taky. Oh! Jogi dole. Jeli, potřebuju tě tu. Jsem do okén, ale... Au. Joko. Je tam. Teda nevím, já jsem ho možná zastřelil, nevím no. Nemám gana, takže tam nemůžu nic udělat. Jo, zastřelil jsem ho. Jsme si dali navzájem. Nemusíš, ty píchni mi jenom morfin. Dobře, zase mě nutneš morfin aspoň. Já jsem si s ním dal trade kill, no. Tak dobrý? Tudut. Spolu do budovy s gazem. Rozumím, tak jdou tady ty dvířka. Ty vole, tam je nějaký skurvený ten, jo. Jo, to je jenom troska. Vítko, vzal jsem za krám. Ok. To je nějaký reforge, že se může jít vysrat. Že jo. Tady si můžeš přepínat ramena. Oh fuck. Je to z východu. Souhlasím. Dostal jsem to kulivo a mám jsem se zabukoval do schodu. Další je na severu. Rozumím. Jak jsme na tom? Všichni hlaste se. Jsem živej. Gaz žije. Živ. Du. Mrtvej v baráku. Měl bych být čistý. Mám high ground. Tam ten typ taky měl high ground. Dobré, Joku, pod se mnou půjdeme počistit tu mešitu. Rozumím. Vítku, pojď sem do toho domu. Kam? No, jsme v takovým domku... Já ho zvučím. Kdy se tady dává brambory, ty vole, a pšenici. A benzín, nebo co to kurva je? Jsme na vodě brambora. Černě horký. Pojmenováno dle Illyho. Že? Rád, že jsme vybili z sluchátka. Chceš jako říct, že jsem brambora, Jacky. Ne, ale že si tady dáváš bamboy. Aha. Jsme zjistili? Máš dobu pozici, jo, říkáš, Vítku. Ty vole. Dobre, tak tam zůstaň, no. Východ, au, oh, fuck, fakt, dostal jsem to, východ. Já tam nakouknu Joku, takže díka se nezvedej. Jo. Yeah. Vítku, žiješ? Ano. Ty vole. No kurvej. Zmíní mrtky, no. Čekaj tam plus, Jacky, já tam... O, oh, Jacky to dostal. Jacky to dostal. Slyším. Ne. Můžu pryč pro Vítku, já. Pojď do vnitř. Vybíhám ven. Vidím ho zmrda. Já dám tím morfin. Jsou na té budově, ne? Já teď přešel přímo proti mě. Dostal jsem dva. Já se žiješ? Jo, žiju. Dva jsou dole. Rozumím. Ale určitě tam ještě nějaký budou, je to nějaký to obsazený. Morfin si musím dát. Já jdu silným do mešety. Vy zůstanete na pozici a kajte tam. Ty vole, další východ. Další z východu. Všemu pánu Aláhovi. Prý je velký. Já jsem tady úplně potlačený. Vidíte kde? Někde furt v té budově na východě. V té rozpadlý.
Jasně, tam jsou dvě okna, tak někde zatím. Díky, to dostal. Rozumím, jsi tam v pohodě, jde? Relativně asi, jo. Tak hlavně nepostupuj oživství Jackyho a to. Protože my tady máme problém na východě. Kde si nechoď dál? Jo, v pohodě, Jacky se zrovna nahodil. Jo, buďte, buď prý ty dveře, kde ty dveře, tam jsi dobře. Ty vole, furt tam je mrtka. Nevím, jestli jsem ho dostal, ale asi tam je furt. Jo jo. Tady, co se tam děje? Plná nepřátel skuvenej. Jo, rozumím. Ostřelil nás tady pořád. Víte, že? Jo, žiju. Tam si jak kdybych hrál Insurgenci normálně. No je jich to tady, je jich tady fakt hodně, no. Tam kropí automatem, tyjo. Gazi, žiješ? Já žiju. Dobrý. Počkáme tady zatím, až přijdou. My si tam zatím vystřílej tu mešitu. Šla by mi bombardovat, že? Ještě jednou? Vyšla by bombardovat. No, teď už ne, no, teď už by nás tady zbombili. Jinak jako... Teď tam nějak padají u té mešity ty naši, jako. Jo, okej, okay, všichni se skupit. Au, kurva! Míku, pojď skrám do toho baráku. Jo. Jacky, jak jste na tom? Na piču úplně, nevím kde jeli. Dobrý, Míku, pojď tady teda. Mám jít za váma s gazem, necháme tady Vítka ještě tak v baráku. Jo, pojďte sem, no, s gazem. Nevím kde jeli vůbec, ztratil jsem mi prostě po pace do země. Okej, okay, Míku, my jdeme, jo? Gazis, běží, kde seš? Tady, dobrý. Tak jdeme. Můžeš jít první, běž. Ej, tam vidím Jackyho. Jo, tak opatrně jdeme dál. Já to vezmu takhle zleva. Jenom jednu budovu jsme vyčistili, ve svém ostatních jsou nepřátelé Jackyho. Kde je teda Eli? Nevím, Buda chtěl pohodnout někam zběží ze zdi, nedokážu najít. Piče, já nemám nabito. Toho vidím budové. Ale by. Potřebuju tady zdravotnickou asistenci s Eli, mi úplně na sáčky totálně. A já taky. Joku, obvaž ho, Gazika i okolí. Já se propadám. Joku, žiješ? Já už jdu tam. Tady úplně retardu na portu. No, Gazi, proskoč to nějak to ven, no, aby ti to nezabilo. Tak, dobrý. Ty se tady snažil modlit a uklouznul, ne? Uvazuju no, levou paži. Tak, no. Spíš ne. Nás nepřítelnost cílil skrz zeď, jako nechal. A Eli se tady jenom zhulil tou vodnicí asi. Nebo co to je? Ztratil hodně krve. To nepřežije! To snad ne. Dávám mu krev. Okej, okay, já krevu to už zvládneš, jo? Jo. Vítku, jak jsi na tom? Pohoda. No.
Agoely vstávají. Je to fakt jak insurgenci tady tohleto. Že jo? Dobre. Joku, Gazi, běž to počistit tamhle jsem doma, jak tamhle tam. Okay, rozumím. Jak jsem se tady ocitl, mimo to, ne? Rusu, pojedem mrtvej. Dva. Jeli, prosím, neptej se. Pávo, ale se ta mrtvola točí. Bacha na něj, bacha na něj, musím ho zvázat. Ale moc se může problém, že dokud. Jeli, pojď se mnou. Hej. Já zvážu. Vykryj mě. Vážej, kryju. Je tam nějakou trochu, že dá se mě. Ten se mrtka otáčí. On nejde zvázat. Máš kebota, je? Mám. Můžeš zvázat? Jdeme se si jen podívat do mina, je tu. A já jsem zvázal, dobrý. Počkej, tak já mu zahodím mu zbraň. Máme tady mimochodem toho raněného nepřítele. Rozumím, máte stávací pásky? Jo, už je to zajištěn. Rozumím, tak to nahlož velitelství, že jsme tady zajeli nějakého nepřítele, ale že půjde ještě čistíme bod a... No je na tom ale extrémně špatně, asi by se o něm nebo strajili. Rozumím, jeli, běž tam. Já ti dopomocím jen na netem? Jo. Je zajištěný, jeli, ale i tak si dávaj bacha. Jo, vidím. Dobré, na minulice, my propadáme se tu podlahu, dolů. Ještě vystřelečku mu vemu. Tak dobrý, teď už nemá u sebe nic. Okay, budu ho to. Možná a jinak tam pak byl mrtvý medic, jestli nemáš obvazy. Jo, jich mám ještě hodně. Míšku, žiješ? A on nahodil potom. Jo, nahodil, no. No to jasný. Já nevím teda, co s tím Čeky chce dělat, ale... Je to taky čistý. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Pane, umíš anglicky? Mikrofon muted. Mikrofon activated. Asi ne. A nebo je jenom ještě furt v šoku. To je jedno. Že ti když tak všechny baráky získá ten minaret to zajištěný. Přivážeme ho tady k tomu a necháme ho tady, no, asi. Tak je oblast, tak je u sebe. Je u Joka. To je jak socha. Tak mám to tak nahlásit, Čeky, nebo co? No, nahoř, že jsme tady získali nepřátelského zajatce na bodu A, který ještě půjď zajišťujeme. Okay, rozumím. HQ 3 Alpha 1, zpráva příjem. Mám vůbec frekvenci, ty vole, já mám. Alpha 1, podej příjem. Tady Alpha 1, na bodě A jsme... máme tady jednoho zajatce prostě, zajistili jsme ho. A zároveň ho teda ještě dobíjíme ten bod A, takže ještě jsme nesplnili úkol, ale hlásíme každopádně toho zajatce. Příjem. Alfa 1, nechte osvázaného, až to bude možné, tak ho k něčemu přivažte, my se ho pak zvedneme. Alfa 1 rozumí, konec. Máme ho nechat svázanýho prostě. Chápu. Vážeme ho k... Někde. Ale jako aspoň informace nám mohl říct, škoda no, že neumí anglicky. Joku, co vezmu tady, prosím tě tady tohle. Rozumím. Tak já půjdu sem, jsme tady dva. Ty vole, nepřítel. Nahoře na střeše, zabil jsem ho. Okay. Ne, nezabil, protože tam nějak kroutí. Jo, běhá tam, je tam furt. Jsi ho viděl. Přesně tam Vítku a furt žije. Já mu tam... Dobre, já se s Gazem přesouvám na západ. Pojď Gazem. Hodil smoke. Myslím, že jsem ho dostal, nemůžu to potvrdit. Už já se pokryju, mám jenom bílo.
Kde? No. Žije Jacky vůbec? Já nevím. Jacky? Ano, žijeme. Ok, rozumím. Dobré, gazy pod zemlou. Šádra zvírný ten Zantesen. Marširen, marširen. Immer nur marširen. Pískové a kočičky tu ze písek nejedí. A Němci a Česi taky chleba tu se rádi chleba nejedí. Střílím na slepo, jo? Ty vole, je tam mrtka, je tam furt mrtka, Vítku, v tým okně, jak tam střílel. Já mám bílou, já mám furt out tady. Střílím na slepo. Házím granát, házím granát. Normálně mluví okolo nás. Házím asi po mě granát. Ale furt dostal se toho z mlida v tom okně. Nerozumíme. Protože tady nejsou níž okna. Vítku, přesun se na bod zázvoje. Ok. Obsadili jsme tady jeden takový ten vysoký paják, je tady hodně dobrý výhled na zbytek vesnice, co jsme nevyčistili. Ty tady se jmenuje vaří, ty vole, bazalka, brambory, špagety. To bude ani top nakonec. A pojď rovno do toho nejvyššího pata, Vítku. Rozumím. Tak pak do toho hodíš traktor. A knědu. Jo, Willy, jak jste na tom? Zdraví. To je dobře, kde je to oblast? Mezi tím nám někdo šlohnul, ale vůbec tak. A je, furt tam je. Tak já si to otevřu tu měty, já si program. Já myslím, že řekneš, že já si otevřu pivo. To bych nečekal od tebe. Pivo tuze nepiju. Já taky ne. Jako jo, vlastně jo, já piju pivo. Jakože ne takhle, ale takhle bych si ho fakt nedal. Tak jo, hraní. Joku jeli taky se přesně ten na pod zázvoje. Ovšem k dobrému jídlu, rozumím. To bych si já spíš dal kofolu nebo něco takového, no. A to je sladký zase, nemůžeš no, jakoby sladký na třeba na masný, je vždycky dobrý, no. Přebíjám. No, já se žeru všechno. Kdy piju. Když nic nechce dál, ve spodním patře. Je to určitě lepší než pivole voda, no. To bych se sebil. Já jsem mi to nebo jsem slyšel auto. Ovšem na žízeně jedině vodu. Jsme na místě. Rozumím. Dobře, já jenom pojdu. Dobře, Vítku, gazy, jdeš teda na pozici, nebo ne, gazy, Vítku, jdeš pozici, počkejte. Palba, východ. Východ zase ten pizdiac, ne? Okay. Jo, gaz to dostal, no. Kde ty? Jsme dvo na tom balkoně z obchodu. Dobrý. Joku, půjdeme dělat Halo Tactics. Co to je? To je za mnou. Ok. Jo, a tady je balkon. Jsme moc vyzvali. Jsme dolů. Jsme dolů. Zaskočit z toho, jo. No, to bylo, už by bylo moc halal. To bylo jak ultra minule. Mám jít za váma? Ne, asi ne. Zatím ne. Nebo radši jo, ty máš minul hledačku pod sebou, ať to nevím. A ten smog je úplně na piču, ty vole. Pod sem. Nás kryje před Vítkem. Pod sem. Tak. Vítek je nahoře, na střeše. Jak tam bude velký boom za chvilku, tam hoří Ural muniční. Okej. Okay. Tam asi moc nejdem. Tam na tom jedáme, no. A ještě dneska chci potkat minu akci, chci ochutnat tu minu. Microphone activated. Cože chceš? Já chci ochutnat tu minu. Slinu, co? Ne, minu. Jako ani jedno bych nechtěl. Taky no.
No ty vole, tak to se posáli na kvůli vlastnou cestou. Jako jsme... Gazi, běž na tamhonský zdi, kajeme tě. Poska, běžím. Microphone muted. Microphone activated. Děkuji. Rozumím. Pardon. Co se lekuje? Dobrý, přebírám. Píčo, to už mi nedělej. Dobrý, přebírám sever. Rozumím, drahý, že se to zrovna kone přesnej. Jako jaký jsem se kurevsky lek, ty vole. Přesně tak, jak říká Ili teďka, to pozornost, check. Dobre. Někdo dává trip check, někdo dává vibe check, já dávám pozornost check. Na toho si my dáme na ty dvízky. Aha. Za mnou. Musíme to tady počistit. Jacky to dostal. Gazi, máš granát? No, nevím. Vohoď ho tam. Gazi, co děláš? Dostal jsem ho. No on je nahoře totiž, vole. A jak může být nahoře, Jacky je pod tím? Já ho tady vidím klipovat přes zem. Aha, počkej, tak to já tam hodím. Já mám jenom flash už jenom. Počkej, tak já přitáhnu Jackyho. Krej mě, no. Ještě jeden byl dole. Já si ti tady budem potřeba, protože Jacky je úplně na hovna. Tak já jsem přesunul. Gazi, ustup. Koukej tam. Tady si klidně zaklikni a čekej tady, jo. Já tady dám jenom také Jackyho. Dobrý, já ho jenom ovážu, aby tady nevykrvácil, protože on je úplně na hovno. Můžeš nějak vybírat, mezi který granáty házím? Když mačkáš... Já nevím, jestli máš to házení, jakoby, že vidíš ten granát před sebou, anebo... Tak, ty. Nebo že jenom klikneš, to teď nevím, to teď asi nemáme čas řešit, no. Přebíhám k vám. Rozumím. Dobrý, vem si ho teda a kryl tou cestu. Gazi, ty kryj ten východ. Už tady vyběhl jeden hobby. Je, mináčku, čekaj, ty ses normálně tady rozfofroval úplně. Jestli si nedáš pokoj. Máš granáty, Eli? Bohužel. Čekaj, má Jacky granáty? Ne. On má granátomety. A furt ještě v té první vesnici, ty. Jako dneska mám docela i chuť to hrát dlouho, že mi to je jedno. Na to, že jsem to vlastně ani nechtěl hrát. A protože bude za 10 minut půl 12, no. Ten Helixův stahovač teda fungoval dobře, jo? Jo. Tam ono se tam psalo, že to není, že to nepovoluje veřejné stahování nebo co. Ale z té to šlo stáhnout. Aha. Takže ta stránka funguje dobře. Říkám, jestli bych to nemohl používat i na serveru, ty jo? Možná jo, protože se pak taky pošlu. Nemohl by se to sice aktualizovat, ale na tyhle ty jednorázový avantýry by se to asi dalo. Každopádně přesto nebudu stahovat RHS a takovýhle věci nikdy a víš co, takový ty obří addony, protože to bych stahoval dlouho a prostě nevím ani, jestli by to šlo. No. Ale ty malý určitě. Mítku, žiješ? Ano. A vidíš na nás dobře? Jo, vidím přímo na vás. Ok, tak tam zůstaň. Kurva, děkuji. Já se přebiju. Dobré, kolo číslo 2, joke za mnou. Okej, rozumím. Jde se dík na toto záhodu. Mám flash, když tak jo. A prý je i nahoře, říkal Gas. Věřím tomu. Přímo nad tebou. Dobrý halal, ty vole. Dotaz, jo? Jo, dostal. Típek zapnul ten zopakovačku. No tak to se mi nelíbí ani trošku, hej, tohle
Ej, balkon čistý. Ok, rozumím. Kde utěš, Jacky? Pokračuju. Prtvej, dobrý. Kontakt dole. Na balkoně. Zapadá střílí. Víš, to střílíš ty po nás, nebo stakujeme? Střílim do té místnosti vedle vás. To střílí po nás, ano. Zali na to kujeme, ale se nás dostal, oni to zkuze. Ale, když vidím, že jsi na balkoně, vole. Čistý. Ale my jsme uvnitř už. Tak to je gasenko? Co? To je gas, no, na tom balkoně. Něco, něco střílí, něco střílí. Odkaď. Jeli po taky dovnitř. Musím ho najít. Ok. Tamhle. V budově, tam letní. Vole, Eli, zalez, zalez, Eli, zalez. Jo, dobře, dobře, dovnitř. Tak já jsem spadl po schodech. Jako, ale to mě to nepřítel jako docela se, že prostě oni čekají, až si po ně přijdeme a mezi tím jako si hrajou, že to nejsou. Zmeti zasání. Jo, no. Kdyby vyběhnul hned tak na musíme kocí, počistit celou vesnici po píči. Ne, musíme, ne? Ano, musím, ano. Tady je velká budova, podle mě ještě bude nebezpečná, ale zbytek vypadá čistý. Je ještě těžko říct, no. Toho, podle mě jsme to ještě vůbec nepočistili za náma a podle mě určitě jsou ještě nějací tady pomocou popatří, co je za náma, no a jim. Jacky, já tomu typu, který pro nás takovou střílel, hodím granát do baráku. Rozumím, udělej to. Teďka jenom vybuchne ten muničák a bude zábava. Dobrý, no. Mě to vyšle smouky, když mám nastavený granát, dobře. Tak jo, bylo varno. Dobrý. Aspoň se tím nezabil všechny okolo, to je úspěch i tak. A trefil jsem se do té budovy. No, vidíš. Mimochodem, Eli, máš zkrvácený nohy. A co jako? To je to, jak nás ošetřoval. Jasné. To je naše krev. Joke-ku za mnou. Okej. To jste hodili vy? Ne. No, pokud myslíš, že ten modej kousek, která se hodil gaz. Hej, tady se mi to nelíbí ani trošku. No, prostě, to bude hezky, hezká mapa. Jako úžasná mapa, ale tamhle může být nepřítel, tam. Jo, tak tady jdeme tady zprava, ne, prostě. Jo. Jo, zprava, něco střílí, zprava. To budova valo, do které je smoukole. Vidím ho. Je tam přímo azimut 170. Běžíme na něj prostě, Joku, pojď, jdeme na něj. Ale může jich tam být víc? To nevadí. Teďka jsme tady měli příležitost to přeběhnout, tak teďka to můžeme vyčistit. Ok. Žiješ? Dostal jsem je do... Cože? Dostal jsem je do vevnitř v té budově. Rozumím, já jsem dostal jednoho hajzla na dvojku. Otevírám dveře. Mhm, bacha jsem teda. Jo. Jdu nahoru, jo. Otevírám taky dveře. Ty vole. Mika, ještě se na Joku žiješ? Mhm. Joku dostal. Jeli pozem ke mně. Gazety na skrý zvenku. Jo. Jsou svině. Je někdo z vás v horním patře? Vůbec nikdo by tam neměl být. Kujeme, já nemám nabito! Tak v horním patře jeden kontakt. Jsem někdo tady popíš. Jeden hajzu tu jsem za mnou sešel ze schodu. Eli, kde jsi? Na dvorku. Pod ovnic. To se vlastně řekne, která je od ovnic, co tady je ovnic. Nahoru, pejně. Jo, ok. Tady je joke, postavit se oni. Jsme na hoze, nesílet do toho. Rozkaz. To vypadá pěkná. Tak jo, jdeme, ne? Bylo jich to strašně moc. Bylo vybojováno mnoho bitev. Mnoho
lidské a dračí krve opět povstalo z věčné nicoty. Posledním kněžím prorokoval Ung-Agor jednoho dne zlomí svá pouta. Jeden za druhým postupně odlétali. Dobře, Eli, zůstám tady s Junkem zatím. Jo. Gazi, slez z toho balkonu a pod za mnou. Tak jo. To jsem byl tak zraněný? No jo. Nic netrefilo ani. Byl jsi prostřílen na půlce těla. What the fuck? Joke je nahozeno. Hlavně je pičovina, že oni si tady lehají v těch budovách, to je fakt demence. Jo no. To je nehygienický hlavně. Ne, ale to je prostě pak, to je dementní udělaná mise, protože Ajíčka si tě musíš nastavit, aby se nelehli v budově, že jo. Takže to je nesmysl. Oni pak prokukujou, že jo, skrz podlahu. Jasně. A skrz stěny. No co teď vlastně? Co máme dělat? Nahoře jeden hajzl, dostal jsem ho. Jdu teda nahoru, no. Tak fajn, no. Pingus. Co? Ahoj Vítku. Je pěkná mapa. Jo, mapa, jsou hudba. Ale je to tady víceméně podobný jako na jiných mapách. Obřežím to jako Černarus. Vítek je asi mrtvej. Ne, není, je v pohodě. Aha, vidím, jo, hej, já jsem kripl, já jsem mluvil celou dobu sám pro sebe. Říkám, kontakt nám řekl, po vás. Jak máme my s Jokem někam jít? Ne, kajte sebe, jakoby z toho nejvyššího patra tý budovy, kde jste. Zvím. Nejvyšší patro to je tohle, to vlastně. Jo, ho, ho. A flaška plná. Jak dlouho už to tady čistíme? Hodinu? Možná i déle. Ďábel a chlast. Rozpáral jim břicha. A jo, ho, ho. I was never meant to do this in the first place. Why didn't they listen to us? This is all happening because you're all scientists. Dobře, Joku nahlas, že jsme zabili bod a že žádáme o evakuaci. Muniční a zdravotní zásoby na bod. Máme ve vozidle. Rudia. Jo, ale já chci doplnit našemu vozidlu do munici. Ale díky tam ještě. Ale já ne! HQ 3 Alpha 1, příjem. Kde se gazí? HQ 3 Alpha 1, příjem. Alpha 1, tady HQ, pojď příjem. HQ tady Alpha 1, právě jsme dobili bod A. A žádáme o podporu munice a zdravotní na bodu A. Oblast je zabezpečena, takže by mělo být bezpečné sem dopravit zásoby v příjem. Alfa 1, tady HQ. Rozumíme, posíláme vám zásoby. Konec. Prý posílej. Joku, Ili, verte se po vozidlo a dovezte ho sem a tohle slovo na náměstí před ty garáže.
Roger. Yeah. Vítku, mám se skupit. Kde se šili? Ok. Jako bojím se, ale jdeme. Jdeme tady radši, kudy to jsme šli předtím. Blíž jsem po něj šutrák jázal, ale teď... Nám jít já pro to vozidlo? Jsem blíž. Gordon, get in the teleport. Co říkáš, Vítku? Nemám pro to vozidlo jít, no, dobře. Gordon, don't listen to him. He will destroy City 17 with his evil green skies. My tam budeme první, Vítku. Oh. A druhej. Zamluvím tě, ne? Gazi, tam to není dobrá pozice, pocím ke mně. Kdo nesedí, má smůlu. No cože, tady můžeš hýbat mapu? Co? Je taková divná, ale... A hodně nepříjemná, no. Už nějak jsem, jo, mám jenom zajet nebo co? Dobe, všichni se skupit. Je vstupovat. Rozumím. Nemohli si tomu vypnout motor, jak? No, kurva, nechal jsem se svíst. Není tady ten cít, není náš. Už i Američani šetřej, ty vole. No, mě tady zabil, protože tady ještě že mu leželi. Prostě je logic, víš co. Připravení. Já se teďka sadím, že Bunda to posílá přes ten pontonový most a nariduje tam na tím, že to ajíčko nemusí. Ale prosím tě. Dává tam na cimbuří a na ajíčka. Propadené ajíčko, zpropadené cimbuří. Kdo tam kurva napsal snack, ty moc trobiči. To je jako vypadá trak trošku, no. To je šnečí řeka. Wake up and smell the ashes. A jo, jsi v pohodě, no to co? Prostě můžu vytáhnout nebo níst? Díky, oni tam dělají blbosti. A co je dělají teď? Dělej! Ej, teď by si fakt zasloužil, aby to schodilo úplně dolů. Jo, veď. Tak mě tam táhnu. Mimochodem, jestli nám nějaký talibanec teďka naběhne dozada za scény. Jacky i nedělá blbosti. What? To je starý, ale. Alfa 1, tady HQ, podej příjem. Já jsem byste řekl, ale OK. Co mu na to mám říct? Co to... No, řekni mu, že jsme nic neříkali. Že, co se děje, co je příjem. Ičku teda Alfa 1 příjem. Alfa 1, nákladňák s municí by tam měl skoro být. Jo. Příjem. Alfa 1 rozumí, dobrá práce. A čekáme příjem. Jo, už jedou. Ty vole, ježišmane, oni se ještě srazili, ty kreténi. O můj bože. Ip, to jsou kokotí. Kurva, neřídí to náhodou to... Ty vole, to je jenom okýnko, ale pěkně, já jsem si říkal, že to řídí talibanec, ty vole.
červený traktůrek. Alfa 1, munice už dorazila. Dopej dorazila. Problém. Všichni, chci se vás zeptat, chcete... Víte, už jsme taky zakrvácení nohy, koukám? Jo, já... Teď nějak mě protahoval. Chcete ještě dneska pokračovat, nebo to necháme na příště? Protože já si myslím, že už to nemá cenu, jako si to nestihneme do půlnoci dohrát. Na hovno je, že jste začínal tak pozdě, no. My máme na výběr. Takže teďka budeme to, ne, nemáme. Jak bychom mohli hrát ještě hodinu. Když pokud nemáme na výběr, tak máme. Nemáme, no. Takže příště, pokračování příště, no. Jo. Bohužel. Díky. Bunda, po dnešek končíme, pokračovat budeme příště. Takže už se blíží půlnoc a dneska už to my se nestihneme dohrát. Tak jo, a fotku dáme tady, co má ty session hlavnou. Tady nemusíme, no. Taky, no. A tak hodí se to jako, je to půjde. Já jsem ještě, a jsem měl se říct Elixu, ať se přistane. Elix nechce stejně. Já řekním. Takže ty joko zavíš na ostatní, jo? Ne, Elix vždycky říká, abychom se nefotili. Foxtrot, tady Nimitz. Mise pro dnešek končí. Vraťte se na loď. Konec. Ale dohrál bych to příště, no škoda, jak říkám. Jsi skočil dolů. Víš co, Bundo, kdyby se začínalo v 9, tak bychom to mohli hrát ještě hodinu, no. Mhm, přesně tak, no. Ale za to teď zase nemohu Bunda, no. No určitě, no. Jsme ještě řešili servery. A i tak. A tak servery se mají testovat před hraním, že jo? Já myslím, že mi teleportovalo kolo. To mají, no, ale... Jsem zraněnej, Bundo, prostě tě vyhýluj. Já víte, šel krásko. Jeden je taky zraněnej. Nebo máš špinavý tepláky. Jsou dvě možnosti. Takže to pak nejpí nejdík. To je tím, jak se Illy válil, že v těch bambu a kraj čatech. Jeden byl kečup. To pak nejpí nej. To vám. Je to Helix? Nevypínej. Kde je Helix, no? A kde je gás, kujva? Takže to je, vole, za tebou. Jediný místo, kam se za sebe nedívá, nechci. Nebo vlastně za tebou, no. Až to je škoda, když si kas ani nevystřelil Enla v to. Necháme jenom Helixe ještě přistát. Jo, to mě se, a třeba jsem chtěl ještě ochutat, ne, teda jakožto okoštovat minu. Jakože odpálit, jo. No, no, třeba nechci. No, tak jak, jestli chcete, tak než Helix přistane, kam mu jednu spavnu. Ne, no. Spavni mu ten, víš co cíl, aby to mohl zničit tím mentlavem, ne? Fotka už byla, ne, Bunda? Jo. No tak už na to jebem to, prostě jsi měl fotit, když odjedli. Kurva, co dělali, jsi chvíli. Konec myslím. Týr si užívá fyziku armu. Jo. Já totiž vím, jak funguje Armory Forge, tam to nic nepůjde dělat. Ty vole, Armory Forge se může jít vysrat, jako. Máš tu tečnou. Boži. Nice. Úžasná skluzavka tohle. Všichni už běžím, ale než na to šlápnu. Hele, Racek, někdo zemřel. Ne. Rip. Mě musíš jít pomalu a musíš se lehnout, prosím. Mám chuť skočit. Ještě ne. Víte, koukám oka na soudohy. Ještě ne. Já se snažím, ty vole. Ještě ne. Ještě ne. A pípá ti to? Jo, pípá. Já jsem to tam dal zanechal. Spravte se na výbuch. Já asi to už zneškodnil, ne? Ještě na teď je to zneškodněný. To vždycky pozná člověk tím, že se to pohne tam, ne? Joink. Dobrý. Nice. Okej. Okay. Je fajn, že tady jsou fajn mě ty cvičný miny, vole. Jo, no, jako to je fajn. A když se to odpálí gazeš, tak to, když tak to zapni a pak to odpál. Jo. Tu minu. Položíš ji přes Ace, myslím. Jo. Equipment. Tam je, no škoda, nevadí. Příště. Palma. Bro. Tráty, ty od Illidan.